Máslo. To je dneska téma dne, nejčastěji diskutovaná potravina. Proč se tak hrozně máslo zdražuje? Bohužel není to tím, že by bylo málo mléka jako základní suroviny pro výrobu másla. Mléka je dost, ale mléko se odstředí, lidem se prodává bílá břečka a tuk, tedy to máslo, se vyváží. Nejvíce toho samozřejmě spotřebuje Čína. Takže naši lidé budou dřít, uskrovňovat se, platit obrovské peníze a živit povaleče a zloděje po celém světě. A co na to naši spoluobčané? Jak reagují? Místo toho, aby předražené máslo bojkotovali, dále živí nadnárodní společnosti, které diktují výkupní ceny. A lidé tedy, místo toho, aby stloukli ministry a poslance, viníky, tak raději doma stloukají máslo.